Jak se vám líbí Mladé Boleslavi? Tak ve městě jsem ještě nebyl, takže nevím. A zázemí je odpovězí soutěži je lepší než tady a ty kluci v podstatě k tomu přistupují profesionálně než v Brodě. To, o to já tady nejsem, kluci, to, jako to musí hodnotit ty lidi, co mě do té extraligy dostali a pro který já tam pracuju, takže já se tím jsem spokojený s těma výsledkama, protože máme takovou asi 50% bilanci a to je myslím, že dobrá. Sledujete i nadále hlavičko Brodské Rebely? Jo, určitě, samozřejmě, tak byl jsem tady spoustu let, mám v tom určitý vztah a každý zápas jejich mě zajímá, než bych to extrémně prožíval, ale prožívám ty jejich výsledky, ať už jsou dobrý nebo špatný. Takže se vám svým způsobem stýská? Tak stýská, no tak určitě, protože jsem tady byl dlouho a na druhou stranu mám sem určitý vazby, že jsem se tady narodil, mám tady maminku takže, a spoustu známých, takže se mi stýská svým způsobem taky samozřejmě. Jak typujete umístění Havličkovských Rebelů v této sezóně? Já jsem nikdy netypoval, já jsem vždycky šel od zápasu k zápasu a pak jsem se těšil, že když nějaký zápas vyhrajeme, že budeme vejš, takže já bych jim přál, aby skončili líp než 7., 8., protože to je sebevražda, že jo, hrát s Chomutovem nebo s Ústím, to jsme si už párkrát zažili, i když někoho můžete porazit, tak prostě vám nepovolí ani zápas, že jo, takže přál bych, aby byli 6., aby hráli se soupeřem, který ho můžou vyřadit. A na vítěze první ligy máte osobní tip? No, zase Ústí. A je to nový rok, můžete něco popřát Havličkovou Brodu do nového roku? No, co nejlepší sportovní výsledky a co nejlepší umístění a samozřejmě všem zdraví, protože to je důležité.